Tak, máme zabalený dnešní objednávky, který samozřejmě si budu muset odnosit sám, protože pan kameraman je líný prase, takže klasika, těžkou práci prostě budu muset odřít já. Právě přijíždíme na depo zásilkovny, pakety, jdeme vám odeslat vaše objednávky. Šikovně zaparkujeme, tam máme nějakou číču, která nám to vezme. To je myslím všechno, zbytek už je pepelko. Díky, naschle. Máme to poslaní. No, skočíme do Lidlu ještě, protože já umírám hlady a chci koupit nějaký pečivo před gymem, protože nesnáším chodit cvičit úplně hladovej. Pizza kapsu, tady mám a nějakou Coca-Colu Zero. No, teďka musím najít nějakého typka, který mi to vezme, viď. No. Máte starý vansky? Mám starý, nevím, jaký myslíte, ale vansky máme nějaký. Přijdete zítra? Přijedu zítra, nejspíš.